Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 22. dílu ze 7. série Minecraftu. Vítám vás zde v dole, kam jsem vás dlouho nevzal. A to je taky trošku z toho důvodu, že jsem tady něco málo kutal. Ale dneska toho nemám pro vás moc, co bych vám ukázal za kamerou. Je toho takhle trošku poskromnu, nedělal jsem nic velkýho, jenom jsem si tady vykopal pár slime chunků, abych mohl taky konečně získávat slime bally, což už se teď díky lootingovému meči krásně děje. A tady máme jeden slime chunk, F3G, tak toto je jeden slime chunk, našel jsem ho prostě pomocí té mapky na internetu, tady hned pár chunků, asi dva chunky, takhle tímhle směrem. Mám dva chunky, tenhle ten je nejméně akční, jo? Tady se mi snad nespavnul ještě ani jeden. Tamhle se mi spavnul pár slimeů a tady ještě mám další dva chunky. A tyhle ty dva jsou takový nejaktivnější. Tady většinou se mi spavne ten jeden velký. Není to nic extra, protože jsem docela vysoko a nemám tady osvětlený jeskyně. Tím pádem se to nespavnuje tolik, ale aktuálně na ty potřeby, které já potřebuji, to bohatě stačí. Jo. Z jednoho slima vidíte 26 slime ballů, to je docela v pohodě. Tak, tady dole máme ten spavner na ty zombíky, ale ten úplně nepoužívám. Každopádně, nemáme moc gunpowderu, takže si budeme, au, no tady to vždycky nějak nevíde, budeme si muset později udělat farmu na gunpowder. Tak, tady se toho nezměnilo moc, jenom jsem přidal další úl. A když to klapne, tak vidím tady dvě včely, tak to množím. A tady ty jsou zatím prázdný, ale mám v plánu si tady rozšířit včelí armádu, aby jsme později mohli udělat nějakou automatickou farmu. Tak, co budeme dneska dělat? Dneska se vrátíme do endu a budeme lovit šalkry. Protože já mám zatím tyto šalkry, tady jsem si dal výbavu. Jo, výbava tam je v podstatě toto. A já tak nad tím uvažuji, já se potřebuji podívat na to. Na screenshoty a budu potřebovat budu potřebovat obsidian. Plus tohle. My jsme to tam. Kolik vezmeme toho obsidianu? Normálně těch 10 kousků. Tak, flint and steel by měl být tady nahoře. Jinak máme kočku. Já jsem si vyrobil prut a tady jsem si chytil 3 ryby. Šlo to. A pochotil jsem kočku na třetí pokus teda. Tak, dál. Tohleto je můj shulker box, který bude na terraformaci. Jo, zatím mám uděláno pár silk touch krumpáčů, pak tady budou následovat dva obyčejný a pak ještě musím udělat silk touch lopaty plus tady nějaký obyčejný. Pokud jste viděli předchozí série, tak tenhle ten boxík budete znát. Vždycky to vyjde na jeden krumpáč 26 levelů, takže vždycky, když mám 26 levelů, tak udělám jeden krumpáč. Dobrý, jdeme dál. Já mám výbavu, tady mám flint and steel, takže to by mělo být v pohodě. Díky tomu slime ballu už jsem si udělal jeden piston, sticky piston, který jsem dal sem. A tady, když zmášnu na tenhle ten box, tak se to tady krásně otevře. Funguje to jednoduše přes observery. Tu hlínu chci. Tak, moment, teď potřebuji ale zpátky. Tak. Dej to sem. Tak. Jednoduše tady do toho ťuknete a ono to funguje tímto způsobem. Nic složitýho a jdeme do endu. Ať to stíháme. Každopádně teda já tam nahoru vylítnu. Tyhle, to je paráda. Tady jsem vykácel pár stromů, ještě budu pokračovat, protože tady nahoře později vyroste nějaký ten zámek, lomeno hrad. Tak, já teď potřebuji zjistit jednoduchou matematikou,
kudy já se mám vlastně vydat. Tak, když se podíváme na screenshot, tak ten mi říká, že tady je Entity, to nepotřebuji. Tady, portál, takže ten máme na 2288 a 141. OK, to stačí vydělit 8. A jsme tam, kde máme bait, tudíž FN 12, kalkulačka, 2288 děleno 8 je 286 a 141 děleno 8, máme 17,5, takže dáme tady 17, OK. 266 bude tímhletím směrem, takže si tam popolítnem trošku. Kousíček, ještě pojď. A trošku doprava. Na kolik to bylo? 17, tak to bude v pohodě. 17 by bylo zde. Tak a 286, to je pár bloků. 286 by bylo tady. Super, tak tady postavíme portál. Šup, šup. Později ho nějak ozdobíme. Teď to nebudeme řešit. Teď to uděláme jenom jednoduše torčema. A důvod, proč jdeme nejdřív do endu a ne prohlídnout Stronghold, je tady to, přesně tady to. Já mám málo místa. Mám málo shulkerboxů. Tím pádem mám s sebou nějaký čestky, že si nějaký přiděláme. A jde se na to. Šup tam. Mělo by to být cajku. Já potom budu chodit asi ještě. Super, propojilo se to hezky, paráda, jdem rovnou do endu. Já potom asi budu chodit ještě na nějaký výpravy na šalkry, ovšem to asi nebudu točit úplně tak jako dneska. Dneska si to ukážeme prostě jednoduše v rámci dílu, ale příští návštěvy, šup, jejda. To bylo nehezký toto. Dobře, tak já tady přistanu radši. Příští návštěvy budou v rámci prostřihů. Tak, děkuji. Tak, teď si myslím, že Entity bylo tímhletím směrem. Ne, prdlej, s tímhletím. Tady je ta cestička. A teď, když poletím, myslím, že tudy, nějaký ten směr severozápad. Takhle, jo. Severozápad, tak tímhle směrem bychom se měli dostat k těm Entity, který už jsme našli. Já mám udělaný jenom jedničkový raketky, takže zatím nic velkýho. Jak říkám, potřebuju farmu na Endermany, teda kecám, našel na Creepery, Creeper farmu, abych byl schopný produkovat více a létat více. Takže někdy v budoucnu, no, pár dílů a mohli bychom to udělat. Tak, tamhle to město by mělo být hotový. Já jsem si nevzal žádný bloky od nás, ale to se dá vyřešit. Je to jednoduchý, tady dole nejsou páni šalkři, tím pádem to je hotový město, že jo. Tady už jsme byli. Jsou tady? Počkej, to je jiný město teda v tom případě. To je jiný Entity. No skvělý. Dobrý, mám dva šalkry. Tak moment. Tak jsem letěl asi někam jinam, ale to teda v tom případě vůbec nevadí. Já si tady vezmu pár těchto bloků. A budu si to značit tři bloky a torčka. Na střeše toho Entity a budu mít označeno, že toto jsme prohledali. Tak, tohle je malý, tím pádem tady bude tak maximálně ještě jeden chalker. Myslím, ten bude tam nahoře.
Moment, tady ten... Tady to bylo zatěcky hrozný. Tak. Jseš tam? Nejseš tam. Takže to je všechno, jo. Tady už nebude žádný. Jo, jsou tu. Dobrý. Tak ne jeden, ale... Takhle více pánů. Dobrý, to je v pohodě. To je to, co přesně chci. Pojďte, kucí. No, nemůžete to... Moment. Aspoň tě trefím takhle. Kam jste se mi... portli, hoši? Já jsem si kupoval nějaký čípy, jo? Takže já jsem na vás připravený. Ale neportí se mi furt. Tak, dobrý. Ta z něj padla. Kde pak máme další? Ty zmetku. Jak se to odrazilo na mě? To je blbost, ne? Trošku. Dobrý. Tak to jsem myslel, že je trošku jiná věžička. Nevadí. Ale Silk Touch. Tak. Škoda, že Silk Touche už mám všechny. Helma. Respiration. Jo, helmu jsem taky enchantil, ale to nevím ani, jestli jsem ukazoval. Každopádně. Mending, Unbreaking, Respiration. Tyhle ty helmy, pokud to půjde, tak je budu... tak je budu odenchantovávat doma. Tak, tohle tu, ten šalkr si zatím nechám u sebe. Tak, dole by měly být teda další skořápky. Dávajte, dávajte expiky. Fajn. A pokud si tady vezmeme i nějaký ty chorus fruity. Nezabij se, dobrý. Pokud si vezmeme i nějaký ty chorus fruity, tak budeme moct... Počkej, takhle jsem to nemyslel úplně. Takhle jsem to myslel, tak. Dobrý, tohle je hotový, jdeme dál a to bylo tamhle. Já když si vezmu tyhle ty květiny, tak si pak budu moct dělat doma entrody. Čím se kácíš? Tak, tohle si vezmu s dovolením. Počkej, já potřebuju... Tohle nepotřebuju úplně. Moment, to je blbost, já potřebuju tohle. Tohle potřebuju, kytičky. Nepotřebuju celý stromy. Kolik jich mám? 4. Hele, zatím stačí. Tady si nabereme pár bloků. No, by to, nevím, jestli to roste i na něčem jiným, ale tak si vezmeme takhle pěkně rychle stack. A něco navíc, ale to stačí. Jdem dál. Vezmeme to asi rovnou do lodi. Ale tahle loď, jo, má tady hlavu, takže tady jsme nebyli. Tref to! Já to vždycky nejsem schopný trefit. Dobrý, tak to jsme trefili. Co z tebe padlo? Nic. Fajn, já se jdu zachránit tady na žebřík. Tak asi ne, prej. Prej jo? Dobře, vyšlo to. Instant heal, to si beru, děkuju. Klid. No tak fajn. No tak fajn, chceš si hrát? Budem si hrát. A hele, co to bylo? No tak, já chci kousek níž. Jsou tu endermeni, já jsem si říkal. 3 vteřiny, dolů, pojď. Tak. Teď si mě klidně tref, z tebe nic nepadlo. Škoda. Ale je tam jeden venku ještě. Čau chlapci. Díky moc. Další elitra. Mending, unbreaking, mending efficiency. A meč, který má smite a nějakou kletbu. Dobrá.
Tak, to. Tohle všechno si takhle schováme. Počkej, tohle ne. Tohle třeba taky a stak toho materiálu. Tak. Ty pojď sem do Ender čestky. Tadle je skoro plná, takže... to jsem úplně zničit nechtěl, jo. Tak, tyhle ty semínka tady můžu nechat. Chlapci, ještě tady prej je nějakej... pán na holení. Jo, oni tady jsou oba. Nebo oba. Dva prostě, chlapci. Dobrý, a z něj padla dokonce. Ještě tu hlavu budu chtít asi. OK. Tady mi padlo. Fajn. Raketek mám dost ještě, já mám ještě dva staky. Tak, jedna hlava dračí nám padla blbě. V minulém díle, ta nám upadla mimo. A hlavně spadla do voidu. Takže to tady nehrozí, ale... super, už ji mám i u sebe, děkuju. Ještě tady, jo, to je Enderman, to je v pohodě. Tak, jdeme úplně od spoda. Jdeme na ně, na chlapce. Uvidíme, kolik dáme dneska těch NCT. Zatím jsme našli tyhle ty, tak s tím jsem spokojený. Ještě by to šlo najít to. Jedno. Ty seš novej, viď? Když má ty partikly, tak je nově spavnutej, že jo? Otevři se a kuk na strejdu. Nestřílej, když to máš zavřený, to je podvod. Nezatáčej na mě, já potřebuji jíst. Koukni na mě. To je podvodník jeden. Unterwasserman. Ono se to dá... štítem, co? Dá se tomu bránit štítem prý. Jdeme výše. Tak a já jsem zapomněl zmínit jednu věc. Dáme si asi příště ten Stronghold. Jestli ho projdem. A protože už budeme mít Chalkry. Ovšem, je jedna věc, kterou bych ještě potřeboval. To bude asi následující prostě stavěcí díl. Tak budeme potřebovat udělat farmu na Endermany. To by bylo fajn. Asi. A chtělo by to nový sklad. A přemýšlím, jestli to udělat rovně, anebo diagonálně. Ale myslím, že diagonálně to bude hezčí. No tak, pánové. Tohle to ne, jako... počkej, já potřebuji dovnitř. Ne, že mě budete odpinkávat zase někam do háje. Tak, ty jsi mi pěkně zmizel, ty. Jste další. René venku. Tady to, jo, vidím tě. Seš můj. Tři, něco padlo. Něco padlo, počkej, já tady nechci úplně nahoru. Tak, tohle chci, tady tu chci, teď ho tady nevidím, bude venku. Ale nevím, kde přesně, to nevadí, mu bude opatrovejš. Tady není. Tady taky ne. To je v pohodě, to se vyřeší. Počkej, já to tady projdu, nebudu to... přeskakovat. Tebe si rozhodně vezmu. Smite, knockback, efficiency, fortune, efficiency mending, sharpness, sweeping edge. Ten by byl pak dobrý třeba na pavouky. To se rozhodně bude hodit nějaký pavoučí meč. Počkej, tenhle meč si musím pojmenovat, ten je můj. Tak, ještě se mi sem vejdou dvě věci. Takže to si ještě u sebe nechám. Tebe taky beru.
Jdeme vejš. Chlapci, já si vás pak zkontroluji zvenku. Aktuálně půjdu vnitřkem. Jo, my nejsme ještě úplně nahoře, dobře. Samý odbočky, hele. Ty taky jo, tam seš ty zmetku. Teď nevím, jestli z tebe něco spadlo nebo ne. A jde po mně Enderman. To jsem štět s tím celý bez sebe. No dobře, tohle už nechci, prosím. Tak. Ještě on je nějaký ten achievement tady za to, vej, když se portnu dolů. Tamhle ten Enderman po mně půjde. Tak. To jsem ochotnej risknout. Dobrý. Já přemýšlím, že to vezmu zpátky dovnitř. Počkej, on ke mně může. Už toho nech. Hoříš. Mně ten Chorus Fruit byl. A pak když se portnu dolů, tak mě to dá nějaký achievement, takže já stejně něco vezmu. Klid, už toho nech. Už toho nech. Teďka to lítá. Tamhle je zmetek. Pojď. Jedna. Dobrý. A dokonce z něj spadla. Super. Tak, hele, já to projdu vnitřkem radši zase. Vy po mně nekoukejte, nebo dostanete. Tak, já jsem se někde tady... Já jsem tady někde uhnul. Tady jsem vyskákal. Sem a šel jsem tady do boku. Jo, a ještě jsem nešel tady tím vnitřkem, což bych měl, protože tady je jenom jeden. Dobrý, hele, zní to. Já tady radši půjdu ještě. Tady nic není, dobrý. To je hotový. Teď já jsem šel sem a ne sem. Takže tady ještě půjdu. Protože tady je to jenom jeden domeček a to je celý, ne? Vždycky to netrefím. Fajn, bo už nechci. Dobrý, tady to, když... Jo, takže pak jenom ta pravá část. Nahoru. Jo, takže za chvilku to máme prolezlý. Hele, padlo z něj. Dobře. Tak, značky budu dávat jenom na ty nejvyšší body. Já tě vidím. Kuk na strejdu. Kuky kuk. Já si pro tebe dojdu. Padlo z něj, super. Já vy jste venku teďkon, jo, takže počkej. Kudy jsem já to tady zkoušel? Tudy a teď to potřebuji obejít. Tady ho máme. Chlapce. Teď, vejš. A někde byl žebřík, že jo, tady. Na druhé straně. A vy na mě jdete, počkejte, tohle, to je jídlo, to tady potřebuju. Tak, vy chodíte vrchem teďko, jo. Tady by měla být teda jedna odbočka. Tak, a ta je přesně, oni to jsou dvě. Tady je jedna odbočka, jasně, a tady jsme byli. Fajn. Takže ještě jdu nahoru. Toho zničíme. Tak v pohodě, chlapče. Tak jo, tak když to za mnou. Když chceš, abych takhle šel za tebou, tak proč ne? Teď to spadlo dolů. Že jo? Je tam. Tak pánové, já vás vidím. Jste pěkně otevřený. Ještě dostáváš, viď?
Dobrý, z ní spadly jenom XPčka, fajn. Tady je to hotový. Takže... Au. Tak, mám. Mám. Oni jsou někteří ještě venku na obalu, na plášti budovy. Tak, znova. Já vím, že to je takový repetitivní, že to skáču sem s furtcem a tam. Takže tady už jsme byli. Takže jdeme teď koncem. Super. Tak. A jdeme nahoru. Tady dole nevím, jestli to... A, klid. Tak, a tady to pak pokračuje taky, vejš. A ten se portnul zmetek. Dobrý. Cajk. Pak máte v bedně, diamanty, unbreaking, mending, takové věci. Takže. Šup, šup, ne, šup, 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 šup. To je vše tady. Tohle zkusím potom. Tam jdej, to dáme. To si vezmu, to sem dám. To sem dám, to sem dám. A... Tady dáme tebe. Tohle si vezmu. Tak, chlapci. Jste někdo tady přímo venku? Nebo jste kousek jinde? Tak tady přímo nejsou. Takže budou... Vejš. A nebo prostě venku. Vidím tě. To je vše. Nic víc mi nedal. Ne. Tady nahoře bude. Pojď. Je tam. Když vlezu až nahoru. Tak, to je top. To je strop. Tak. Tady už nic vejš není a tady už je loďka, kde už jsme byli. Dobrý. Takže bychom to měli mít hotový, tuhle tu část. Plus ještě ty kucí, co jsou venku. Takže tady... Raz, dva, tři. A tady jsme byli. Tak a teďko najít teda ty, co mi chybějí. Třeba ty. Nevidím. Nedokážu to trefit. Dík. A je to. Ne, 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 nech mě bejt. Ty zmiz už. Zmizte. Nebo víš co, tref si mě. Já nevím, jak byl ten achievement v endu, že máš lítat dlouho. Levitate 50 bloků. Aha. To bych to musel dostat ještě párkrát. Ale, co když já udělám tohle? Tak to je on. To je přesně on, ten achievement. Super. Takže... Kde bylo to NCT? Támhle. Ještě dáme jedno. Tohle je označený, že je hotový. Ještě není hotový, ale... Já tě vidím, hochu. Já tě vidím, víš o tom? No a je hotovo. Je po tobě. A... To asi z Ales. Tak to zkoukneme ještě ze spoda. Támhle jeden ještě. To ještě dostanem. A
A tak jenom XPčka. A vypadá to, že toť už konečně vše. Tady z toho End City. Dobrý. Takže West, North. Tímhletím směrem. Zkusíme trošku na sever. Letím. Tamhle vzadu něco je. To vypadá jak nějaká hvězda. Teď už to zase vidět. Já teď je tamhle vpravo. No, nevím, co to je. Každopádně to nevadí. Dáme si ještě jednu entity. Kolik máme? 4. Schválně, přiděláme si Shalkry. Já stejně budu potřebovat tohle jaký směr? Sever, dobrý. Tak. Mimochodem tohle si tam teď šoupnu. Kolik šalkrů můžeme udělat? 11. Pojď sem s nima. Tohle si sem ještě dám. Tomhle je jedna věc. Tak tohle přesunem. Dobrý, už se to začíná rozrůstat. Tyhle ty si tady taky schovám asi. Fajn. To je dobrý. Tak si vezmeme nějaký raketky. Fakt jich moc není. A jdem teda zkusit najít ještě jedno město aspoň. A máme ho tady. To je pá velký. To bude fajn. To bude stačit do konce dnešního dílu, si myslím. A tamhle je další, ještě větší. S lodí. Tak moment, tak si vezmeme další loď rovnou. Hele, jdeme postupně. Jdeme nejdřív sem. Tyhle ty dvě dneska a bude to stačit. Čau, hoši. Postup znáte, no tak se mi neschovávejte. Ukaž se. Kam se portnul ten druhej. Expíky jdou ke mně a nějakým tu nejde. Tak, kam ses dostal? Tak, tohle si vezmu s dovolením, tu jednu. Dobře, tak se rovnou procpeme dovnitř, protože stejně jdu dovnitř. Tak. Jdeme pěkně od spoda. Dobře. Tady se nám to větví. Takže jdeme nejdřív. Kam? Tady ta končí, takže nejdřív do týdle. Tak, momentum. On se partnul. Dobře, hele, když už jsem tady, tak vyřešíme tebe. Moment, já tam chci. Moment, tam, tady se chci dostat, jo? Nepotřebuji teď ještě se nechat trefit. Tak. Já si vezmu, tebe vyřeším nahoře. Tak. Padla z něj. To je to hlavní, pro co sem jdu. Z kořápky. No tak. Dobrý. Takže tady je vyřešeno. Sem půjdu za chvíli. Jach jo. Na tom růžku se udrží jenom, když to projdete. Když to neprocházíte, tak se tam držet nechce. Dobrý. Tady někde je z boku. Tref mě tak, ať můžu za váma vylíst. Tak, z tebe padla. Ty z toho padla. A já padla ještě nemám. Jsou venku, ale... No tak.
No tak. Tak. Tady by měla být ta velká místnost. Přesně tak. Kdo jste nízko? Tak už je to jedno. Tak, někdo další? Jsem zaseklej, ale to nevadí. Tady to bylo dobrý zrovna. Tak, fajn. To máte bednách. Samý boty. Tadle Protection, Unbreaking, Mending, Deep Strider. Deep Strider už tam mám taky? Nemám. To ještě musím sehnat. Bude hodně. Hodně toho brnění. Fajn. Tak pojďte. To chci. Tady dole spadly jenom XPčka, to je v pohodě. Tak. Ok, tady je to všechno asi. A já nevím, jestli jsem tohle někdy skákal, tak jak se to skákat jakoby má. Myslím, že ne. Ani to asi dělat nebudu. Tak, jdeme vejš a to je konec. Jo. Takže, jdeme do týhletý. Moment, tady ještě zkontrolujeme, jestli se nám něco neteleportovalo ven. Zní to, že jo, ale nevím kde. A pravděpodobně může být, možná se ho jenom nevšimnu teďko, jo, ale on bude asi Titan. Tak, teď jsou tady, to je v pohodě. Tak je vyřešíme hned. Moc jsi nepomohl. A vy jste jasný. Počkej, ještě se nechci nahoru. Vydrž. Nestrkejte mě, to je tak. Počkej, já na vás vlítnu tady dolů. Za 3 vteřiny jsem tam. Prd, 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 prd. Jupí. Nazdar, ty to mají za sebou. Ty taky. Tak, teď za váma dojdu. Tak. Teď kom tebe a já si vezmu další Ender čestku. Tak toho moc nemáte. Šup, a to je všechno v podstatě. A boty. Tak, tohle sem. A tebe si vezmu. Tak, pokračujeme vzhůru. Teď už sem chci. Najíst. Tak, v reálu se i napít. By mi nevystydla káva. Tak, slyším vás. Jdeme na to. A kdo se trefí, tak zatím letím. Jak, pojď mi. Tady to je větší nějaký. Kolik vás tu je? Tady to je fakt velký. To je ta největší místnost, která tady může být. A nechci, abyste mě zabili úplně. Fajn, tak tady se to bude muset dodělat asi... Nechci ven, vyšmejdi. Mrňavý. Ach jo. Klid. Tohle není dobrý, počkej, tady chci zůstat. Já jsem řekl, že tam chci zůstat. Šmejdi, mrňavý. Takže ještě tam musím mít, sem musím mít. No je toho dost. Utíkej. Vy parchanti.
Ty se sportnul sem. Ne, ty jsi tady narodil. Ty jsi neport, ty jsi novej. Tak, chlapci, hele. Hodně se jich tady naklonovalo, což je fajn. Ale to je dobrý, když ten šíp jde na něm. Tak. Dobrý. Kolik vás tu ještě? Nestřílejte to sem, už to není vtipný. Nemůžu se hýbat, když tady dřu hlavou o zeď. O strop. Ukaž se. Nestrkejte do mě. Jo, on je tady. No tak běž jinam. To je zmetek. Už přestaň. Otevři to. No tak. A jinde zase. Tady ten je přímo... Ne, tohle je chyba. Tak, počkej. Dobrý, ten je dole. Fajn, trošku se to uklidnilo, ještě tu někde je jeden, ale to je v pohodě. Smite, efficiency, nějaký diamanty. OK. Diamanty si vezmu. Všechno si vezmu. To víš, jo? Tohle půjde sem. A zlato dáme sem, ať se to nemíchá. Tak, který má? Tenhle ten je plnej. Tohle půjde sem. Tak. Dobrý, pokračujem. Ty bedny jsem tam mohl dát, nevadí. Ale chlapci. Asi tady jdu pro vaše. Aspoň zjistíme, kde kdo je ještě. Dobrý. Tak, tady dolů úplně nepolezu. Jestli tam něco spadlo, tak to asi obětuju. To jsou XPčka, to je v pohodě. Odkud to lítá? Zvenku, že jo? Jo, to víš, že jo. Pojď. Pojď, ukaž se. Zmetek. Tak, ta z něj padla. Pro tu si dojdu. Beru. Tak, kde jste kdo? Krajeníš, tadle, to asi tady seš, jo. Je, to jsem úplně nechtěl tohle, ale dobrý, máme tady další. Víš co? Támhle to je sice nejvejš, no to uděláme potom. Čau. Super, a já tady půjdu prostě, no tak takhle úplně jsem to nechtěl, že ano, ale půjdeme dolů, ze zhora dolů a bude to jednodušší. Tak. Tak. Už máme tu možnost. Tak. Já vás tady jenom vykosím. Vykosím, vymlátím. Tak, ty půjdeš taky. Plus je někdo ještě dole, koukám. Tady nějaký novozrozenec, anebo teleportující. Přiteleportovanec. Tak. Diamanty a to. Šup sem, šup tam. Tohle si taky vezmu. Odkud to lítá. Zvenku. To já tam teď neuvidím. Tak, už přestaň. Jo, ty seš tady taky. Něco spadlo, mám dvě skořápky, ale. Dobrý, takže tady je hotovo. Tady ta část je hotová, ještě dvě věžičky.
A myslím, že tohle NCT asi bude dneska stačit a potom je tam to další a to já asi si udělám už za kamerou, ale pojď mi. Ukaž se ještě. Tak, koukám, že tady je skořápek více. Dobrý. Jdeme nahoru. Tohle by mělo být to nejvyšší místo. Ještě to není hotový, vím, ještě chybí jedna věžička, což je tady ta. A pak to bude hotový. Ahoj. Dobrý, tady neulítnu nikam vysoko. Projdeme si to dolů. Prosím, dolů. Je mezi patro jenom. Tady je věžička. Se trefil sám sebe, viď? Tak. A už je tam jenom ten dole. U hlavních dveří. Tak jo. Co tu máte? Protection, mending. Breaking a nějaký zlato. Dobrý, ale já potřebuju dolů. Nemusíte to sem střílet takhle po milionech. Vy koni. Tak, davaj. Dobrý, sebral to. Sebral to, hodnej. Dobrý, já nepotřebuju vejš. Nepotřebuju vejš. Výborně, vidím tě, neboj. Tak, to taky z něj spadlo. Tady někde ještě. Ještě je. Já potřebuju ještě vybrat tu skořápku, co mi spadla. To bude tady. Výborně. On je tam schovaný, tyjo, dole, zmetek. Hele, hele, hele. Pojď mi, no tady sejmu. Vidíš, jak to jde krásně za letu? Tady to mi chybí, veď. Přestaňte tady dělat zvuky. Ale já ho trefuju. Tam nemusím. Teď je otázka, jestli tam z něj něco padlo. Ježíš! Je tak blbý na orientaci. Ne, nepadlo z něj nic. To nevadí. Ale minimálně si ještě dneska vezmeme další elytru. To je vše? Tady nejsou hoši? Až tady. Tyjo, co ty tady děláš na schodech? Zmetku! Ukaž se mi, vylez, vystrž hlavu. Tak. To je asi tak jeden z posledních dneska. Dobrý. Já myslím, že teda tohleto entity, jeden je tady někde ve spodu, tak na toho se můžu vyprdnout, ale máme hotový. Paráda a já si tady jdu vzít další elytru. A myslím, že tím bychom to dneska mohli ukončit, dneska to nebude moc stříhaný, ještě tamhle jedno, tyjo. Ale já si tyhle ty entity už dojdu za kamerou.
Tohle je furt takový repetitivní, jakoby na to video, takhle na to jedno to je povinnost, ale zbytek já si projdu. Šalkry máme, takže to je v pohodě. Tu zmetku, přestaň do mě střílet. Tam si zmizel, posero. Dolů, tak já jdu taky dolů. Šup, šup, další elitra, další věci. V příštím díle uvidíte výsledek toho, co jsem všechno nazbíral, ale myslím, že to je v pohodě. Tak, tohle všechno dej. Už je to plný. Takže další šalkr. Který jdu spát, věc má. Dáme sem, tohle si vezmu. Tohle si vezmu, kolik můžeme udělat další? 15 šelkrů, ale to nepotřebuju, mě jich bude stačit tak 9 teďkon. Uděláme těch 7, dobrý, a zbytek už nemusíme kraftit. Já si tohle schovám, tak. A ještě tam máme rezervu na jeden, což je přesně co, no ještě jeden navíc můžeme dát, dobrý. Pohodě, takže dámy a pánové, pro dnešek to ode mě bude všechno. Doufám, že nás dnešní díl bavil, pokud prostě jste čekali trošičku víc, tak to bude někdy jindy, stavět budeme příště, nebo přes příště, ještě příště bychom mohli dát ten, prohledat ten Stronghold. A kde seš ty, Metku, tady někde budeš na spodku, viď? Jo, je tam, kašlu na něj. Já si tady vymlátím tyhle dva a půjdu si to projít už sám. Tak možná. Tak díky moc. Jako šalkry se do budoucna budou hodit, jo? Každopádně tím pádem. Kam se poděl ten jeden? Kam se poděl? No někam zmizel, to nevadí. Každopádně teda, jak už jsem říkal, příště budeme pokračovat asi v tom Strongholdu, potom někdy musíme udělat tu farmu na Endermany a farmu na, respektive ne farmu, ale sklad, takže to bude někdy v příštích dílech. Takže já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágu příštích videích.